Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska je to další díl Plníme úkoly. Vegetariánský challenge, neber na sebe kožený brnění a nejez maso. Dobře, tady ten úkol mi napsali dva lidi, vegetariánský challenge, a jeden mi tam napsal jen ať nejím maso a druhý i k tomu přibral, ať si neberu na sebe kožený brnění, takže asi jdeme na to. O další díl Plníme úkoly jste si řekli sami, ty, co mají like na mý facebookové stránce a který mě mají na Skypeu, tak určitě to ví, protože já jsem tam posílala hlasování, co byste chtěli za další video, abyste si zahlasovali pro tohle, takže tady to máte. Takže určitě dejte like na moji facebookovou stránku, protože tam dávám strašně věcí, jako co třeba jen, který se dívají na YouTube, tak to neví ani o tady těch věcech. Třeba jaký bude nový video a tak. Ajaj, já nemůžu kožený brnění. Ale sušenky mám, jej. A prostě tak, takže tam určitě můžete zanechat like na té facebookové stránce, protože je to vážně hodně výhodný. OK, tady je další čestka. Zase kožený. Jaj. Proč je to všechno kožený? Já chci čestku. Je tu čestka? Pane, není tu čestka? Když už mi nespadne internet, nikdo mě nezabije, tak mi spadne úplně Minecraft, což se mi nikdy asi snad nestalo. Proč se sakra každý musí odpojit? Když už je to třeba pár sekund zbývá do začátku, tak se prostě někdo odpojí, proč ne, že jo? Ach, bože, nechápu tyhle lidi. A zase tahle arena, super. Tak jo, jdeme. Nebo je to jiná? Nevím teď. Rychle. Musíme pozbírat co nejlepší věci. Jo. Pane čistka, kde pak jste? Oh, tam je čistka. Oh, prosím, mečík. Mečík, ne? Ne. Dobré, dobré, zatím to zvládám. A mám chleba, což je dobrý. Tak. Oh, yes. A on mě nevidí, tak pa. Jinak mi tam píšete samý úkoly, například zabij tolik a tolik lidí a prostě tak, ale to mi přijde takový prostě blbý zabíjet furt jako pár lidí. Zkuste tam psát úkoly něco typu, co ani neměl třeba Parker a tak. Aha, tady už někdo zavítal. A tam je někdo taky, no pojď sem, no pojď, neboj se. O, kit. Jsem si koupila tady ten nový kit, protože ten je dobrý, když jako dáte pravým, tak ono to tohle udělá. Tohle, fuj, faj, faj. Ty jsem se strašně sama toho lekla. Jo, mám iron helmičku. Kolik nás tu je, už jen 9? To je dobrý. Tak, chestplot. Kde ještě nikdo nebyl na lodičce asi. A kdyby se měly objevit speciální věci, třeba diamond, meč a takovýhle. Takže já si tu počkám. O, co kdyby jsme šli na tuhle plachtu? Půjdeme na tu plachtu, tak nepůjdeme, dobře. Yes, yes, yes. Hele, už je tady zase den. Tak co, už se objevíš, čestko? Já vůbec nevím, za jak dlouho by se měla objevovat. A tam jsou dva. Ježíš, nesnáším, který týmujou. Jako já to třeba taky někdy dělám. Ty by mě zabili. Teď jen nemůžu pustit shift. Já možno ano, a oni zmizeli, oni jsou pode mnou. Oni mě nevidí, to si děláš strandu, oni mě fakt nevidí. A teď mě viděl. Oni mě nevidí, oni byli na té lodi. To si děláš strandu, že oni mě neviděli. No a taky kdybych byla jema, tak by se nedívala nahoru, ale... Tak to, už se to objeví. A tamhle další. A tam taky, že by? Nevím. Já nevím, jestli mám jít dál. Jo. Jo, a mám jídlo. Mám další papání. A já to nechápu. Vážně, za jak dlouho se to ukazuje? Včera to šlo třeba například. Ale jen někdy to jde a někdy zase nejde. Tady přesně taky byla ta čestka, nešla. Tak nevím, jestli to není jenom maják. No neříkej, že já to odbouchla. Já jsem takovej vůl. A tady to jsem mohla použít jako obranu. Zapte někoho. 4, 5, 6... O dva míň musí být, aby jsme,
aby jsme začali dýt merch. Všechno kožený, tyjo. Kožený, kalhoty a kožený, všechno. A docela jsem dobře vybavená, když se to tak vezme. Tak co? Co tady máte? Co tu máte pěkného? Už natáčím 13 minut, to se nějak se stříhá, no jo. No, abych tolik sprintovat jako neměla. Tak nebudu mít jídlo. Já půjdu pomalu. Jo, ještě jeden. O, deathmatch. Jo, deathmatch. Ta Česka tu furt není. Nebo radši si to vezmu, protože už docela umírám. A já nemám jiný jídlo. Docela jako, jo, není to tolik hard, ale když se to takhle vezme, že nemám potom žádný jídlo. No a tamhle už je sníh, tam nemůžu. No a už začínáme. 10. A oni mají i iron, a ne, já budu zdrhat. Tomu asi moc dobře nezdrhnu. No super, jde tady ten net po mně, že jo. No děkuju, moc mi neubíráš teda. Au, sakra, sakra, proč jdou po mně? Jo, jděte po sobě, jděte po sobě. Oh, this is Sparta. Ne. Jo, třetí místo. No, tady ten to vyhrál, ten měl taktiku. Takže GG, zvládla jsem tady ten úkol vegetariána. Já děkuju, že jste zhledli toto video, pište mi další úkoly do komentáře. Zkuste nějaký, který nemá Parker a který se dají zvládnout, a aby to nebylo furt o tom, že zabít tolik a tolik hráčů. Prostě nějaký originální nápady, kdybyste měli. Takže jo, doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě mi zanechte like na facebookové stránce. Mějte se a zase někdy příště. Tuška lidi, oh yeah!